Konečně jsme v Ostravě do piče. Tady si můžeme nadávat, jak chceme, protože tady je to tvrdý kraj, ty vylízaný zubejdo. Tady nechceš mít něco, co se leskne. Schovej si ty hodinky. Tady je poliklinika, kdyby se nám něco večer stalo. Kdyby se nám něco stalo, tak určitě nepůjdeme tady. A proč by se nám mělo vlastně večer něco stát? Protože jsme pozvaní večer na Stodolní, debílku. Proč se tomu říká Bělský les? Však tu jsou 2 stromy. Nechceš smaženku? Tady za tím divadlem je koupaliště, kde jsem jako malý viděl plavat hovno. Fakt? A chytli ho? Nechytli, utekl jsem. Ty pičo, tak ty jsi objednával hotel naposled, vole. Kde to jsme, kurva? Čujkovova, Zábřeh, Ostrava jich, pičo, vítej v pekle. Tak hoši, chtěli jsme si koupit jen vodu v Albertu a kurva těch lidí všude, to je masakr do piče. A lidi prý nemají prachy, jasné. Ty vole, jsme zapomněli vystoupit, kde to vůbec jsme? Hranečník. Úplná prdel Ostravy, to měli pojmenovat Konečník. Není to Hard Rico, ten raper? Co by tu dělal Riko? Tohle jsou Heřmanice, Nevaldice. Jsme v Ostravě, ty debile. Navíc Riko už je venku, jdeme tu zbytečně. Ale piču je venku, zaplatil kauci, vole, není úplně volnej, musí se tu chodit sprchovat. Tak vítej v centru, vole, naproti si můžeš udělat řidičák. Jebu papíry, radši se najebu. Počkej, Uan, to mi něco říká. Nechodila tu tvoje máti na noční? Ty seš čurák. Tak skočíme ještě do té dolní oblasti a pak rychle na baníček. Spartu rozjebem! Baník, pičo! Kdybych někdy skapal jak chudá nula, tady seženeš prachy na můj pohřeb. Tolik železa to snad ani není možný. Kolik je za kilo teď? Myslím, že 3 koruny za kilo, ale vole, to nemůžeš jen tak rozebrat. Baník, pičo, FCB! Sparta! Dostane na piču! 1-1, vole, to je na píču, takový fotbal, to mě fakt nebavilo. Taky mě to nějak extra nebralo. Jedem do Karolíny a pak na tu Stodo. Počkej, tu je Weigl. Debile, nemusíš se chovat jako místní, vyhoď to. Já ti nevím, ale tohle se mi nelíbí, takhle sedět a nic nedělat. Vole, jak to funguje? Já nemám ponětí, co to pohání, vole. Kdybyste chtěli, ať příště jdeme do vašeho podniku zkusit nějaký drinky, napište. Nebojte se, nekoušeme.